Projekt Modernet posiluje příhraniční spolupráci mezi Českou republikou a Rakouskem v oblasti hodnocení zatížení volného ovzduší daného regionu perzistentními organickými polutanty. Jsou to chemické látky, které podléhají dálkovému přenosu ovzduším, mají dlouhou dobu života a jsou toxické pro životní prostředí a člověka. Vědci z Centra pro výzkum toxických látek v prostředí Masarykovy univerzity v Brně a Rakouské agentury ochrany životního prostředí ve Vídni vybudovali společnou monitorovací síť Modernet, která od září 2011 do srpna 2012 koordinovaně měřila výskyt a přenos látek na meteorologickém rozhraní regionu Evropy. Na 10 vybraných lokalitách v krajích Vysočina, Jihomoravský a Jihočeský a na 10 lokalitách Dolního a Horního Rakouska se metodami aktivního a pasivního vzorkování ovzduší, jehlic a atmosférické depozice odebíraly vzorky ovzduší, prachu a látek obsažených ve srážkách i na povrchu smrkových jehlic. Ve spolupráci s českou společností Bagheera vědci v projektu Modernet vyvinuli nová unikátní zařízení, která odebírají vzorky ovzduší podle proudění vzdušních mas a pomáhají určit místní, regionální i více než 150 km vzdálené zdroje znečištění ovzduší. Oba typy zařízení, velkoobjemový směrový vzorkovač a nízkoobjemový vzorkovač, jsou vybavené řídícími jednotkami ovládanými počítačem. To na základě meteorologické předpovědi směru a síly větru umožňuje dálkově nastavit pokyny pro odběr vzorků do určité větve zařízení a oddělit jednotlivé vzdušné masy. Každá část zařízení má svoje odběrové filtry jak pro prachové částice, tak pro látky obsažené v plynné frakci. Dalším novým zařízením jsou patentem chráněné vzorkovače atmosférické depozice. Konstrukce zařízení umožňuje zachytit jak prachové částice, tak srážky a dokáže pracovat i za nízkých teplot, protože je uložena v temperovaném plášti. Na sběrnou nádobu navazuje filtr pevných částic a skleněná patrona s absorpční pryskyřicí. V patroně se zachytí látky obsažené ve vodě bez toho, aby bylo nutné řešit stabilizaci a skladování odebrané vody při dalším vzorkování. Odebrané vzorky se zpracovaly v laboratořích. Analýzy určily obsah polychlorovaných bifenylů, organochlorovaných pesticidů, dibenzodioxinů a furánů, polycyklických aromatických uhlovodíků a bromovaných a fluorovaných látek, které se používají v průmyslu jako zhášiče hoření a jako přídavné a stabilizující složky barev, olejů a textilií, v zemědělství jako přípravky na ochranu rostlin anebo vznikají spalováním jak v domácnostech, tak i v průmyslu. Získaná data slouží jako podklad pro vědecké posouzení rozsahu znečištění jednotlivých regionů a přinášejí informace státní správě i veřejnosti o hladinách látek a jejich zdrojích. Výsledky si můžete podrobněji prostudovat ve formě přehledných map a tabulek na stránkách projektu, v jeho brožuře nebo na portálu Genesis, který data z projektu Modernet propojuje s dalšími velkoplošnými a dlouhodobými monitorovacími programy v České republice, Rakousku i v Evropě. Projekt Modernet finančně podpořil Evropský fond pro regionální rozvoj, program Evropské územní spolupráce Rakousko-Česká republika v období 2007 až 2013.